Takže ahoj ahoj, já vás všechny zdravím a taky vítám u dalšího videa. Jak už z nás víte, budeme se bavit o budoucnosti mého kanálu. Ono, jelikož teďka začal školní rok, já jsem přestoupil na jiný obor. A vy, co mě sledujete na streamech, tak jsme se bavili jednou nebo i víckrát o tom, že já jsem vlastně minulý rok propadl z tří předmětů, jo, z hlavního, z matiky a ještě z něčeho, to už ani nevím z čeho. A tady z ten rok, ačkoliv, teda vlastně mám jednodušší obor, přesoupil jsem, jak jsem říkal, na autotronika s maturitou, tak bych se rád z těch pětek, co jsem měl, dostal na vyznamenání, případně fakt jako ideálně i s týpkou. Takže ono se budu muset začít učit. Minulý rok jsem se neučil vůbec, proto jsem měl takový známky, ale byl čas na streamy, měl jsem celkově tady to hraní a všechno okolo, no a mnohem víc času, než budu mít teďka. Ono, já vyjedu ráno v 6:30, přijedu domů ve 4, úplně každý den v týdnu. Teď, když se začnu učit, nebo ještě něco budu dělat třeba nejenom takhle do školy, tak to mám třeba do 5, do 6, do odpoledne, do podvečera. A ono po celém dni, když se třeba, no, když se aktivně něčemu věnujete, tak já aspoň minimálně, já jsem vždycky brain dead. To jste mohli vidět, když jsem streamoval ve středu, takhle po škole. Potom jsem se ještě doučoval matiku, tak já jsem nebyl schopný zahrát, já jsem byl totálně už úplně mrtvej a můj play podle toho taky vypadal, já jsem nebyl schopný vlastně vnímat, co dělají moji spojenci, jak se hýbe enemy team, jo, totálně mimo jsem byl a zároveň jsem ani nestíhal odpovídat na chat, takže ono ty streamy potom nejsou úplně ono. Druhák, za třetí, ty streamy mě poslední dobou ani tolik nebaví, ono. Jediný, co vlastně dělám, je, že odpovídám dokola na ty stejné otázky. Třeba takový popisek, se kterým jsem si dal práci, tak vlastně jsem si tu práci s ním dát nemusel. Kolik z vás tady umí používat popisek? Tak třeba jako, je vás tady skoro 4000, tak z toho umíte používat popisek třeba 3, jo? Všechny ty informace, které v něm jsou, tak se mě na něm běžně ptáte v chatu. A mě už fakt jako nebaví dokolečka furt odpovídat na to samý. Neříkám, že na tom streamu nejsou normální lidi, jo, je vás dost, co jste úplně v pohodě, ale většina je ta, která je totálně dementní, s prominutím. A ono, vždycky najít mezi těma zprávama něco normálního, ono ještě teď si vemte, že když třeba hraju a chci jenom kouknout do chatu, že rychle odpovím, tak ono kolikrát, než přeluštím vlastně tu zprávu, jo, ono to zní, že koktám, že neumím mluvit, ale já jenom překládám z negramočtiny do češtiny, jo, protože vy kolikrát dokážete přeházet všechny písmena, slovosled, všechny, jo, než já to přeložím, tak jsem kolikrát mrtvej, protože jsem na chvíličku přestal vnímat hru, že jo. Takže to mě vůbec nebaví poslední dobou tady to dělat. Ono, já vám jednak teda děkuju za to, že třeba mám na streamu, když jsem streamoval na Twitchi, YouTube, zároveň třeba 100 lidí najednou, jo, ale prostě velká část toho jsou lidi, kteří ještě věkově, no, nesplňují věkové podmínky pro registraci na YouTube a na Twitch, jo. Takže asi takhle. Jinak, co se týče videí, ty by měly vycházet častěji, teďka budu mít poměrně, když budu mít náladu, natočím si komentovaný replay, ten mi zabere třeba 10 minut, jo, to není nic složitýho, můžu to vydat, vás to myslím i bavilo, co jsem točil kdysi. Jinak případně můžu dělat videa, jako byli začátečník. Ono, když budu mít náladu, já si můžu zahrát, že jo. Jenomže, když chci streamovat, tak musím to dát předem třeba hoďku na Instagram. Nastavovat si OBSko, jelikož OBSko se mi strašně rádo samoresetuje. To je taková jako příjemná věc. A celkově nastavovat si miniaturu a všechno tady to udělat. Ono, když si teďka budu chtít zahrát, tak to jenom zapnu, dám si pár bitev. A bude to mnohem jednodušší, ono ještě jak do toho nemusím, u toho nemusím mluvit do chatu, sledovat druhý monitor, tak ta hra je fakt úplně o ničem jiném. Na streamu vystupuji většinou jako totální boťák, který není schopný zahrát. Teďka, když jsem si off stream stovkoval STBčko, mám na něm 3400, teď to na něm zkoušel jsem to na něm vytáhnout na 3,5, ale potkal jsme hráče Joye, někteří z vás máte zkušenost, jo. Třikrát mě vytlačil mezi enemáky, měl jsem takový štěstí jako večer, že jsem ho třikrát potkal, takže Ripperino minus 60 AVGčko, ale to sem nepatří, to bylo jenom, tak jako, chápeme se. Jinak, veškerý streamy se teda přesouvají na Twitch teďka, už jsem o tom dělal video, že pojedu přes Restream YouTube i Twitch, ale bude teda čistě jenom Twitch, jelikož YouTube mi strašně až klacky pod nohy.
A já teda budu rád, když na ten Twitch dorazíte, máte ho dole v popisku. A asi takhle. Jinak, co se týče teda Instagramu oznamování streamu, tak to bude pokračovat. Takže určitě, jestli mě nesleduješ na Instagramu, hoď mi tam follow, máš ho v popisku, vždycky hoďku dvě dopředu dávám na storíčko, že v tolik bude stream. Druhá k stejnou funkci zastává i můj Discord, máš ho taky v popisku. Tam ti oznámení doslova přijde, takže určitě budu moc rád, když se v blízké době shledáme na Twitchi na nějakém streamu, jestli bude. A případně u dalšího videa. Já vám teda děkuji, že jste koukali a čau.